Takže jo, další video, jako úplně první jsem chtěl poděkovat všem lidem, kteří komentují negativně nebo pozitivně, protože já si všeho vážím, jakýkoliv zpětný vazby. Jako druhá věc, chtěl jsem říct, že tyhle videa nejsou pro lidi, kteří mají rádi to, kde jsou. To, že jsou spokojení, to, že chtějí mít stereotyp, to, že chtějí mít jistou práci, to, že chtějí mít autoritu nad sebou a to, že se nechtějí posouvat už v tom životě a jsou spokojení. Tyhle videa prosím, nejsou pro tebe. To jsou pro lidi jako já, kteří se chtějí nikam posouvat, kteří chtějí cestovat, kteří chtějí vydělávat online peníze, kteří prostě chtějí od toho života něco víc, než jen ten klasický průměr. Každopádně, máme tady 2-3 měsíce, máme tady léto a já prostě vím, že i když třeba nechodíš do školy a nemáš prázdniny, tak máš na 100% volnější období. Jo? To znamená, že máš práci, odstávky nebo cokoliv, prostě máš volnější období, můžeš si vzít dovolenou a takovéhle věci. Každopádně já ti říkám na 100%, že pokud tyhle ty 2-3 měsíce vezmeš a místo toho, aby jsi užíval jako každý ostatní, tak my uděláme ten opak. A to znamená, že 99% lidí si tady začne užívat. 99% lidí začne jezdit na dovolení. 99% lidí se začne užívat venku a tak podobně. Chodí na koncerty, party a takovéhle věci. Místo toho, aby se tohle dělal a byl 99% lidí, tak začne dělat to, co dělá 1% lidí. A to je to, že tedy 2-3 měsíce vezmou a půjdou grindit a půjdou pracovat na svém biznesu a půjdou stavět a budovat svoje tělo, jo? To znamená, vem tyhle ty 2-3 měsíce a opravdu obětuj to činnostem, nebo činnosti minimálně, která tě v tom životě posune. A už je to cokoliv. Jestli chceš mít lepší vysněnou postavu, OK, začni chodit do gymu každý den, nebo 6x dní v týdnu, jo? Začni číst knihy, začni pracovat na svém biznesu, začni něco, co tě v tom životě posune. Ale vytrvej ty 2-3 měsíce. Nezávisle. Protože já ti zaručuju, pokud tyhle 2-3 měsíce vezmeš nějakou činnost, až do cokoliv, tak tě to neskutečně v tom životě posune. Řekni si, že každý den přečtu 20 stránek knihy, že budu pracovat 4 hodiny na biznesu a že půjdu na trénink. A potom si můžeš dělat, co chceš. Ale pokud tohle obětuješ ty 2-3 měsíce, tak si představ, jak tvůj život se diametrálně změní. Představ si, pokud tohle budeš intenzivně dělat 2-3 měsíce a opravdu tomu dáš tu nepříjemnou práci, tu fucking bolest, tak si představ, kde ty diametrálně budeš jinde. A já jsem si toho vědomý a proto já tyhle 2-3 měsíce dedikuju a obětuju tomu biznesu, protože já vím, že pokud ty 2-3 měsíce tomu dedikuju, tak budu diametrálně někde jinde. Zatímco ostatní si užívají, já tomu obětuju ten čas. Protože já vím, že mě tohle posune. Jak finančně, tak mindsetově, tak jako člověk, tak jako postavově. Prostě protože tomu dedikuju ty 2-3 měsíce. Takže místo toho, aby jsi užíval, tak prostě nemůžeš čekat, že se někam posuneš. Pokud budeš dělat to, co jsi 99% času dělal, tak vždycky dostaneš to, co jsi vždycky dostal. Jo? A to je právě ono. Nemůžeš dělat to, co jsi vždycky dělal, protože vždycky dostaneš to, co jsi dostal. Musíš dělat něco jiného. Musíš dělat to, co dělá to 1% těch lidí. A to 1% lidí grindí přes ty prázdniny, přes to léto. Zatímco ostatní si užívají. A proto jsou diametrálně někde jinde. Protože obětovali ten čas, obětovali tu zábavu a obětovali ty příležitosti, které jsou krátkodobě možná uspokojující, ale dlouhodobě ti to nikam neposune. Já neříkám nechoď za kámošema, já neříkám nejet na dovolenou, ale já říkám, ať dedikuješ aspoň 80% času těm činnostem, který tě posunou. A 20% těm věcem, který tě prostě baví.
Protože já vím, že tohle těch 80% tě posune nikam jinam. A já se to sám uvědomuji. Takže pokud chceš opravdu změnit svůj život, tak tomu musíš něco ale obětovat. A proto důrazně doporučuji, pokud nejsi spokojený tam, kde teď seš, vem tyhle ty 2-3 měsíce a změň to. Protože můžeš změnit cokoliv. Ať už jsi v jakýkoliv podmínkách, ať už jsi v jakýmkoliv prostředí, ať už jsi v jakýmkoliv prostě stateu, tak to vždycky můžeš změnit. Vždycky. OK, když ty do téhle doby ani neučil o nějakém osobním rozvoji, o nějakém mindsetu, nebo vůbec nevíš, o co se jedná, tak vždycky tohle můžeš změnit. Protože jediný, kdo to může změnit, seš ty. Tvoje hlava. A já jsem teď četl krásný citát a to je to, že v životě nejsou oběti jen dobrovolníci. To znamená, že ty si všechno bereš dobrovolně. To znamená, že ty děláš tyhle ty rozhodnutí dobrovolně. To, že ty si chceš užívat, to děláš dobrovolně. Nejseš oběť, jsi jen dobrovolník. To, že teď chodíš do zaměstnání, to, že teď chodíš, nebo to, že teď máš hypotéky, to, že teď máš takovýhle auto a to, že máš ty takovýhle zpátky, to bylo jen dobrovolnický čin. To bylo jen to, že jsi dobrovolně rozhodnul. Nikdo ti do toho netlačil. Jen ty. Ale i tak, na druhou stranu, můžeš si říct, OK, já tohle dedikuju, protože já vím, nebo jsem si vědom toho, že tohle je na mě, ne na nikom jiném. Ty se teď můžeš vzít, můžeš jít do Ameriky a můžeš se stát úplně jiným člověkem. Nebo cokoliv. V tom životě můžeš dělat cokoliv a v tom životě můžeš být kdokoliv. A je to jen o tom, jak si nastavíš tu hlavu. Ať už si teď 5 let jen chlastal, ať už teď 10 let jen chlastal, nebo cokoliv si dělal do téhle doby, nebo si jen 10 let hrál hry, tak se můžeš změnit. To neznamená, že se nemůžeš změnit. Ty se můžeš změnit kdykoliv a kdekoliv prostě. Může být jakýkoliv člověk. Jestli jsi teď doteď nevydělával žádný peníze, tak to neznamená, že ty peníze nemůžeš vydělat. Je to jen o tom se v té mysli změnit. A všechno je jen dobrovolnický čin. Využij tyhle 2-3 měsíce k tomu, aby se tvůj život navždy změnil. Protože stačí tyhle 2-3 měsíce a tvůj život, tvoje trajektorie toho života se navždycky změní. Navždycky. Ale musíš tomu obětovat ten čas. To je k tomu potřeba. Musíš tomu obětovat. Takže jo, vidíme se v dalším videu. Já doporučuji, aby si vzal cokoliv, ale prostě na konci léta byl si o několik procent lepší. O několik procent. Napiš mi tak do komentářů, co chceš dosáhnout na konci léta. A vidíme se v dalším videu.